LPS horor. Hele, slyšeli jste o tom domě, ve kterém straší? Já jo. No já taky. Půjdem tam, Jacku? Přece ne sami, ne? Půjdeme tam všichni. Ne, já nikam ale nechci. Jo, přesně tak. Ale holky, nebuďte srababy. Fakt jako... A jdeme. U domu. Tak, jdeme. V domě. Jo, hoď. Co je? Proč na to šáš? Já jdu radši pryč. Já taky. Nebo ne, radši ne. Když se mě vypachne. Já jdu sem nahoru se odpočinout. Není nahoře už neodlo. No, je. Ježíš, co mu je? Je mrtvá. Ale já to zůstanu. Já se podívám. Au. Co se ti stalo? To bude dobrý. A moc ne. No jo. To bude dobrý. Zavedu ji. Nejdu otevřít dveře. Musíme to brát s balkónem. Už jsem vyhodil. Rovnou máme tady tu. Oja! Musíme jít.